Ahoj, dnes vás zdravím z výšky 55 metrů nad zemí ze Stezky v Oblacích. Léto už je sice za námi, ale my se moc těšíme na teplý a slunečný podzim. Všechny letní zážitky jsou stále v provozu i v září, i v říjnu. Moc děkujeme za skvělou letní sezónu a teď vás za odměnu vezmu na chviličku do oblak. A pokud už se do oblak vydáte, tak si nezapomeňte dát parádní jízdu směrem dolů na Mamutihorské dráze délce 3 km. Čau!